Jo, nebudem to protahovat. Přesně tak. Tady nám lidi píšete 20.00, takže my doufáme, že všechno jede jak má, že jo, Honzo? Přesně tak. Přesně tak, Honzovo oblíbené slovo. Takže my zdravíme příznivce železnice i všechny ostatní a jednou začni ty. Ahoj. Já jsem Pospa a se mnou je tu samozřejmě i Honza a my vás vítáme u dalšího streamu z Open Transport Tycoon Deluxe, že jo, Honzo? No a dneska si zahrajeme i společně s některýma s váma, kteří chtěli, takže já tady potřebuju si jenom rychle to tady stišit, to je dobrý, v pohodě, ok. Super, vše hotovo, takže máme tady, myslím, 3 lidi dokonce s náma, mělo by to tak být. Pokud se dva? Zatím dva, měl by přijít ještě jeden. Takže měli bychom rád celkem v 5 lidech, což už je slušný. Já počkám, jestli se to načte, tady vypadá, že to v pohodě jede. Napište nám, jestli to je v pohodě. Ahoj, jdu tam. Jo, tak to je snad v pohodě. To necháme. A Giovanni se připojil, takže už tady máme. Měli bychom tady mít 6 lidí a ještě by mohl přijít 7, což bude paráda. No. Je tam ještě místo? Už asi ne. No já nevím, tak počkej. Plexi, taky zdravím všechny příznivce železnice, Johnny taky zdraví. Takže máme tady i Plexiho.cz, jsme rádi, že jsi přišel, a máme tady taky Johnnyho, takže ahoj kluci. No a máme tady také máme tady také Giovanniho, našeho moderátora. No a já myslím, že už to nebudeme nijak protahovat, jinak jak vy to vidíte dobře. A já myslím, že už to pomaličku můžeš odpauznout, aby jsme mohli začít hrát. Takže odpauznul jsem vám to tam, OTTD fachčí tady vpíšete, takže chlapci, co jsou tady s náma, můžete začít hrát. Já no Honzo, ty taky můžeš začít stavět a já tady ještě nechám chvilku takový pohled do nikam a ještě se podívám, co tady píšete. Vlaky Brabels, ahoj, Patrik Večeřa, ahoj, běží v pohomu MHD, ahoj, Jan Buliak, ahoj všichni. Mesr, ahoj, zdar, no čau. Ahoj. Podíváme se, kolik pak tady máme lidí. Tyjo, 23 uživatelů, parádička hned. Ahoj Václave, paráda. Počkáme, dívám se, jestli už tady někdo začal stavět, nevidím. Já jsem začal stavět už. Honza začal stavět, tady Sokevburg? Jo, přesně. Jo. Světle zelená. Tak. Jo, dobrý. Check Trains, ahoj. Ahoj všichni. Dobrý. Hold, někomu se to možná nepovedlo i doprava k výši, že se mu nejde přihlásit. Nevadí, vyjde to příště, ty jsi neměl vůbec stažený hamači, takže tobě se to nepovedlo. To jedno, ahoj všichni, moc vás tady vítáme a jsme rádi, že jste přišli. Tak co chlapci? Teďka připojuje ten. Připojuje se ještě Giovanni, asi vypadá to tak. Protože se nám pozastavila hra. Chlapci, stavíme, neflákáme se. Ještě nikdo nezačal nic stavět. Já doufám, že budeme takhle oba slyšet, jak jsem teď právě dal mikrofon. Já myslím, že bychom mohli. Jo. No nic, já přestanu tady jen tak zběsile jezdit po mapě a jdu ti pomoct s propojováním, jo? No já myslím, že klidně můžeš zběsile jezdit po mapě a dívat se, jestli už ostatní staví. Aby měli diváci tak nějak přehled o všem, co se tady děje. Jo, to je pěkný, aby měli přehled, jenže zatím mají přehled o tom, že se tady neděje vůbec nic. Tak v tom případě můžeš začít propojovat města se zastávkama. Dobře. Takže já doufám, že jsem to nezapomněl, už jsem to přece jenom nějakou dobu nehrál. To je co? Postavit stanici autobusu, proč mi nejde postavit stanice autobusu? No. Tady bude možná jen takový fígl, že jsme zakázali, aby tady nemohly být žádný letadla, ani autobusy, ani lodě. Takže já myslím, že aspoň pár autobusů můžeš povolit. Jo, já si taky myslím, počkej, já jenom nevím, kde to je vůbec. V nastavení. Jo, tak to jsi mi fakt poradil, no, počkej, nastavení. Tady taky ne, omezení. Já se potřebuju. Jo, tady kolečko, nastavení, nebo nastavení hry, nastavení. Omezení, tak a tady maximální. Počet silničních vozidel na společnost, 100. Ať to. Teď už by měli jít stavět i zastávky, dobrý. Já se podívám, jenom tady lidi píšou, potřebuješ k tomu nutně to hamači, měl bys ho potřebovat. A přišel taky, I am back, čauko kluci, Mráček, CZ, Honzo, uděláš z něj prosím tě moderátora tady. Jo. Jenom já to tady nechci klikat za hry. Já jdu dávat zastávky.
Takže ahoj Mráčku, vítej opět na našem streamu. Už by to mělo být. Po prázdninové pauze si opět přišel do práce. Jo, dobrý. A zdravíme Foldu, který se konečně dostavil. Jak prosím tě uplatím jezerní pracha, no? Nevím, na co ho potřebuješ? No tak odmítli nám vydat povolení na to. Začínám železničním říčním paništi, no to je název. Takže Plexi vypadá, že začal. Jinak, ano kluci, můžete stavět jenom železnice a autobusy ještě. Nemůžete nic jiného, autobusy jsou jen tak for fun. A jinak hlavně železnice. Ej, zdar lidi, ahoj Martine. Jinak by ještě bylo dobrý dodat, že jsme vypli poruchy, takže se vám nebudou rozbíjet vlaky. Ano, přesně, Mráček nespěje, takže slušně v chatu. Hra pozastavena, připojují se klienti, kdo se zase připojuje? Matěj 01. Tak to vůbec nevíme, kdo je, ale zdravíme ho taky. Matěj 01 je podle mě Matěj Horní, který se nám sem nějak vloupal, ani nevíme jak, ale pokud seš to ty, Matěji, tak nám napiš do chatu, že seš to ty a my tě tady klidně vítám, akorát nechápeme, jak ti to jede bez hamači, protože nám to do teďka vůbec nevíme. Není to ten poslední, co se připojil na hamači, který to stihnul. Jasně, ty jo tak, aha, jasně. Ej, zderec Masík. Jak jsme dávali v chatu. Jo, my jsme v chatu říkali, že kdo se první připojí, tak to má. No a jak vidíme, tak Matěj 01 neboli Matěj Horní asi to stihl. Kralotíky. Kdo má modrou tu, kde to uvidíme? Tady graf provozního zisku. Ne, já nevím, kdo je modrej. Modrej je Johnny. Matěj 01, jo. Takže řekl bych, že Matěj to stihl, to jsem já tady píše v chatu. No paráda, kluci, já jsem strašně rád, že nás tady tolik nakonec a že přišlo co nejvíc lidí, to šlo. 31 uživatelů na streamu, parádička, mohl bych si taky zahrát, nemohl bych si už zahrát, protože na hamači je nás už, no vlastně na hamači už se nikdo nevleze, už je hamači plný, už hraje maximální počet lidí, kteří můžou hrát, takže užívejte si stream, budeme streamovat přibližně hodinu a půl, v klidu si zahrajte, já samozřejmě budu ukazovat, co tady stavíte. Jinak, kdo umí, tak si tam prosím vás dejte popisek, který se dává, já vám řeknu kde. Tady takhle, když si dáte, počkej, Honzo, kde je ten popisek? Jo, tady, tady a tady tohle. Tady dám umístit popisek. Tady do toho popisku napíšu, já nevím, někdo. Tak si tam prosím, kde jste začali, dejte cedulku, jak se jmenujete, ať můžu ukazovat. Já jsem tady někomu dal cedulku někdo. Tak si tam prosím, dejte cedulky. Tak jasně. Tu cedulku smaž. Já jsem moudřejší, modrého, modrej. Nechystáš se do české třeba na ŽH? Nevím, co je ŽH. Jo, jak smažu cedulku, jo, tady tím buldozerem, ne? Smaž. Tak, dobrý, cedulka je smazaná. Tady mi furt bliká, že na hamači mi někdo něco chce. První vlak dorazil do Louny, no vidíš to. Ježíš, budou vlaky, no samozřejmě, moderátor je moderátor a nechte Giovanniho být, no přesně. Ahoj, zdravím na livestreamu, ježíš, vás tady je super, pospol, mohl bych si s tebou víkendu zahrát. Nevím, jestli budu mít do víkendu čas, nejsem doma, ale někdy si určitě můžete se mnou zahrát. Moderátor, blabla, ahoj, velká gratulace, děkujeme moc, že je železniční hřbitov, aha, tak až bude nějaký den otevřených dveří, tak se tam velice rád podívám. Myslí hřbitov, jasně. Jan Martášek, ahoj, ahoj všichni. Ne, nemůžu zvětšit počet lidí na hamači, prostě hamači to tak má stanovený, bohužel to nejde. Tak co, dali jste si tam ty cedulku? Jo, už tady vidím cedulku Johnny. A Matěj už tady je taky? Jo, já hledám, tady ještě byla nějaká jiná. Tady je ještě červený Matěj. A tady Plexi. Plexi je kde? A Giovanni taky už tady staví modře. Giovanni tady staví modře, tady teď vidíte Giovanniho. Jo, parádička, Honzo, jak si tady každý staví, co chce. Super. Jak se máte? Hasič 123 Firefighter. Ty jo, dobrý jméno máš. A máme se skvěle, protože prostě streamy jsou super a nás to brutálně baví s váma. Tři
34 uživatelů, paráda, jinak kdo nedal like, samozřejmě dejte like, je vás tady 34, jenom 20 lajků, to je málo. Zaberte, zaberte, vláčkaři.cz, Honzo, jsi šikovnej, že jsi to sem dal. A co kdybych taky začal něco stavět a nejenom tak to. Máš smůlu, protože nemáme peníze, takže zatím ukazuj, kdo co kde staví. Jo. Super. Necháme tak. Takže se podíváme, co tady jezdí Matějovi. Takže začneme tím, že Matěj tady přepravuje uhlí z uhelného dolu. A do elektrárny ho vozí, má tady dokonce dvě elektrárny, ale z jednoho dolu do dvou elektráren, to je zbytečný. Takže Matěj tady pracuje, teďka bych řekl, že se připojuje Giovanni, který mu to spadlo. Potom tady máme také Johnnyho, který tady provozuje klasický osobní vlaky mezi Terakotupilma Polesí a Hradnou. A potom tady máme a samozřejmě taky Plexiho. Johnny už se někam dokonce rozšiřuje. Jo. Tak, můžeš ještě ukázat Plexiho trať? Plexiho trať, na Plexiho trať teď koukám, je? Plexi mu tam jezdí brýle s patrákama, no vidíš to. Radši jste měli dát Train Simulator 2015, ten taky si někdy můžeme zastreamovat, to je moc dobrý nápad. Ale vy jste strašně chtěli, abyste si s náma mohli zahrát a vidíte, 5 fanoušků, 4 nebo 5 měli možnost si zahrát. Takže příště vybereme zase někoho jiného. A vy sami jste chtěli hrát s fanouškama, takže... Každý na streamu povinně like, přesně tak. No vidíš to, Honzo. A z 20 lajků je během chvilky 32 lajků. Tyjo, 12 lajků jedním slovem. Akorát se tady objevilo nějak moc dislajků. Nevíte o tom někdo? Ale. A bylo to teda hodně naraz, co zase přišel někdo s více účnama. Giovanni mu to nějak padá. Ale už se přivojil a pozor, Plexi staví. Pospo, ano, vtipy až na konci. Ano, už jsem se snažil podívat. Jo, Mráčku, a zjistil jsi něco? Nezjistil. Najplex si udělal dobře most, vede mu to dolů a zase nahoru. Měl jsem most ještě o jedno natáhnout a měl bys to v rovině, no ale to je jedno. Jo, a my nemáme furt prachy? Nemáme. Můžeme jenom pozorovat, já jsem ještě neukázal, co jezdí u nás, nebo co Honza postavil. A já jen tak jako koukám. Jste mý nejoblíbenější youtuberi, moc děkujem. Ach ne, zase nějaký debel, který hejtuje. No jo, to se stává. 35 lajků, wow. Ježiši. Hejtři jsou přírodní úkaz, jako naše učitelka Učaky. To máš dobrý, no. Předpokládám, že ten chat vidíte. Lukáš Vaňous, ahojky, ahoj. 37 lajků, furt přibývají lajky, paráda. Proč neuděláte dvě místnosti hamači? No protože nám to ne... Komu to furt padá? Padá to Giovannimu Matěji. Train Simulator 2015, je to dobrá hra. Podívej se na náš kanál, máš tam pár videí a posuď sám, jestli je to dobrá hra. Ale já bych řekl, že je to hodně dobrá hra. V jakém stavu je modernizace, že se to Olomouc? Tak modernizace, že se to Olomouc je v takovém stavu, že teď momentálně se pracuje na Grigovském zhlaví, mezi Olomoucí a Grigovem se jezdí teď po jedné koleji, všechny ostrovní nástupiště už jsou hotový, no a tak no. Giovanni, pokud ti to se nejde připojit, tak už to asi moc jako neskoušej, ať nám tady neblokuješ hru, protože vždycky, když se připojuješ, tak to pauzne. Tak se nám to pauzne, no. Takže si s tebou když tak zahrajeme někdy jindy. Hra se automaticky ukládá, super. Co říkáte na moji pronovou profilovku? Jo, ta je dobrá, no. A je tu František Palisa, ahoj, tak kdo hraje? Takže, hrajou. Znovu si to zopakujeme, kdo přišel pozdě. Tady to je prosím trať Matěje, který si tady postavil nákladní trať a ten se tady rozšiřuje, ten tady to má dost. Tohle je prosím trať Johnnyho. Nevím, proč říkám, prosím, tady staví Plexi a tady Giovanni. No a taky někde tady ještě stavíme my, ale to už nevím, kde je. Jo, tohle je prosím trať tady toho nejlepšího týmu Vláčkaři.cz.
Už jede, no paráda, Giovanni. Dobrý, hra je obnovená, tak teď už to snad nebude padat. Jo, 33 uživatelů, furt je tady takových lidí, paráda. Akorát furt nějak nenápadně přibývají dislikey, úplně záhadně. Nikdo nám nepíše nic špatného do chatu. Nikdo nehejtuje, ale dislikey lezou úplně náhodou nahoru. Zajímavé. Udělal jsi z mráčka moderátora? Udělal. Nezapomněl jsem to. Jo, jasně. Hele mráčku, proč mi píšeš na Skype? taky tě hrozně rád vidím a slyším, ale teďka při streamu jako nemusíš, dobrý. A pozor, jeden dislike byl. 40 lajků, super. No, rozšiřovat můžu, dokud nedojdou peníze. To můžou, no. To můžeš teda. A až dojdou, tak budeš muset doufat, že něco vyděláš. Nějak nejlepší na vydělávání jsou letadla, ale ty jsme zakázali, aby právě někdo se tady ne... aby tady někdo neexpandoval přes celou mapu. Co tady máme? Jste borci, díky. Pozdravíte mě, prosím, trochu jsem se... Ondra Sedláček, ahoj. Vašek přišel, tak jdou dislikey nahoru. Aha. Pozdrav Tepl, Skuba Mládek, ahoj. Pospo, kde jste stáhli hamači? Hamači stáhnej na Slunečnici, nebo na Stahuj, nebo kdekoliv. Pojedeš na Den železnice do Hradce? Na Den železnice do Hradce jsme chtěli jet, ale Honza bohužel nemůže, má nějaký rodinný záležitosti, takže... Do Hradce bohužel nepojedem asi, že jo, Honzo? Bohužel ne. V klidu, vlaky Brabelce, píše, říkám to naposledy, já ty dislikey nedávám, on tě nikdo ani nepodezřívá, neboj. Furt lezou strašně rychle lajky a to je důležitější. Čiže furt někdo přibývá. A Honza opět něco postavil. Postavil jsem tady další trať do tábora. Pozdravte mě, Plz. Dalibor Kotek, ahoj. Super stream. Sonja Madejová, ahoj. A jaká verze? 1.5.1, hrajeme na verzi 1.5.1. Tady vás zdraví Johnny. A Matěj se přidává. To nechám chvilku, s tím nebudu hýbat, ať se vám to neseká, máte to zaostřený tady na takový jedno. To ano, samozřejmě. A nabídli ho nám a ne nikomu jinému. Vždycky tady tohle nabídnou jenom jedné společnosti, když on za to vzal tak rychle, že jste si toho ani nestihli všimnout. Tak já už to beru automaticky. Co tady máme zajímavého? Pavel Soukup přišel, ahoj. Nebylo by rovnou lepší zajet za námi do Prahy? S kocůrem bychom tě uvítali, pospo. Jo, to je pěkný, ale nevím, jestli jen tak sám se vydám do Prahy. Z jakého roku je UpnTTD? No, tak to už bude asi hodně starý. Ale nejnovější aktualizace je tak týden stará, takže furt se s tou hrou hýbe. Právě proto to některým nešlo, protože vyšla teďka nedávno ta nová aktualizace a my to máme na tu starší, co je asi o půl roku starší. Vůbec jsme s tím nepočítali, překvapilo nás to, takže jedeme na malinko starší verzi, no 1.5.1 místo 1.5.2, takže se nic neděje. Jste fakt nejlepší kanál, který se zabývá vlaky, žádný lepší než vy jsem nikdy našel. Moc ti děkujeme, Vojto, jsme rádi, že se ti naše videa líbí. Jinak doufám, že se vám líbilo dnešní video, kde jsme jeli tornádem z hranic do Valmezu, kdo neviděl, určitě se na ní podívejte. Říkal jsem to v tom videu a musím to říct znova, prostě tak dlouho, tak hrozně už jsem si dlouho žádnou jízdu neužil. Nehorázně mě to bavilo, bylo to prostě úplně super. Parádní jízda. Pospa, nečte moje zprávy. A co jste tady napsal, prosím tě, ještě? Že nečtu tvoje zprávy, tady o tebe nic není. Jo, aha, až si stáhnu úplně to tedy, zahrajete si se mnou. No možná jo. Bude Microsoft Train Simulator, dneska ne.
Ještě jsem si tu verzi stihl znova přeinstalovat. No vidíš, Johnny, jak seš dobrý. Kolik tam máte vlaků? Moc ne, že? No, tady jezdí ne. Solo, Hydra nebo Chrochtadlo, nebo co to je? Hydra. Hydra. A ještě tady jezdí jeden někde. Tady ne. Tady jezdí ještě vláček, takže dva máme. Líbil se mi díl, no super. Taky jsem to musel udělat. Tak se podíváme, kdo se tady rozrůstá. Či to je Giovanniho. Vidíme, že Giovanni tady má i autobus. Tady mu jezdí nějaký autobus, teď nevím, co je. On tady se v tom nevyznám, protože do toho nevidím. Dobrý. Takže jdeme si opět projet, kdo tady co má. Takže tady to je trať Plexiho teda a ta je dlouhá. Plexi, dobře ty. Ty už ses pěkně rozrostl, tady už máš další stanice. Všichni si tam dali názvy, takže to paráda. Johnny se teď nikam moc nehýbe. Johnny vydělává spíš. Matěj se taky pěkně rozrůstá. Pěkný. No a my, nebo lépe řečeno Honza, se taky rozrůstáme, že jo. Tak ježišmarja, tady toho je, tak to se musíme zase podívat. Vy jste tady toho psali, zatímco jsem se toho nevěnoval. Jak se zapíná chat v oto td? T nebo enter? Kdo to blablabla? Čest vláčkaři a vláčkařice, super. Jezdíte soukromými dopravci jako Leo Express nebo RegioJet občas, jo? Téčkem Giovanni, tady už někdo píše. Máte PS3? Ne, nemáme PS3. Pospod Giovanni mu jezdí Karosa Citelis, nevím jak se to čte. Pozdravte Šimona Mládka, ahoj Šimone. Jamesy, ty jsi ignorován, jak to? U nás bude jezdit Esmeralda, si napsala, co ti na to mám říct, jako? Ale Esmeralda je dobrá, to jo. Jo, máme 900 tisíc, můžu taky jednou něco postavit, please, já chci něco postavit, ale nevím co. Počkej, co to bude z lesa, kam? Jo, tady, do jezerního Prachanova. Jo. Paráda, já tam dám vlak aspoň, jo. No tak, ale to se budeme ještě muset chvíli počkat. Aha, výstavba elektrifikované železnice. Depo. Depa tam nemusíš dávat. Aha, my jsme vypnuli poruchy, že? Jo. Tak to jo, no. Když vy tady toho píšete, jako vy mi tady pak píšete, že ignoruju, ale když je tady přes 30 lidí a furt něco píšete, tak jako ono to je těžký neignorovat někoho. Byl jsem na nádraží, dobrý. Pojedete někdo zítra do Pardubic, no mi určitě ne. Hádejte, kde je František Palisa vyfocený na profilovce. Jojo v OpenTTD se mi líbí RegioJet, jo. Co jste dělali o prázdninách, drazí sledující? Train Simulator 2015 koupíš na Steamu. To jsem musel udělat zvlášť, to tam nedošáhlo, tady ta zastávka. A nešlo to ani sloučit. No já jsem tam radši udělal další. Ten. Jasně. To jde úplně na stejno. Kdy bude další livestream? Tak to je dobrý při jednom livestreamu se ptát, kdy bude další. No uvidíme. Máme přes milion, můžu tam dát vlak? Tak za milion asi toho moc nekoupíš, ne? Koupíš. Bobinu. No, mašinu. To je tak všechno, no. Počkej, bobina. Kolik má? 91 už jsem ji koupil. Pospa je strašně šikovnej, protože mu to nedošlo a už ji koupil. Takže, ještě nějaký vagón by to chtěl. No naštěstí správnou, to zase jo. Reskin. Takže, nová vozidla, teďka si nějaký vozy. Kde něco je tady? Ne, tyhle. Kolik jsou? 44 tisíc. Koupit vozidlo? Tak mám dvě, počkám, než zase vyděláme a koupím další. Za milion koupíš šukafon, výhodně.
To je výhodný jako jak něco, no. Tak prachy, ne? Mínus. Český brod mám trochu z ruky, jsem z východních Čech. No vidíš, my jsme z Moravy, my to máme ještě víc z ruky. Jo, Pospa je chytrej, jo. Pospa je hrozně chytrej. Bude zase 30.5. díl Strain z 2004? Jasně. Samozřejmě, že bude, vždycky je. To by ani jinak nešlo. Jo, už máme dost peněz, takže ještě kolik tam těch vagónů mám dát? 5? No, jo. Takže tady a dáme přestavit vlak na dřevo a budou to SMPPS nebo RES. Přestavit vlak. Tak a teďka mu dáme, co mu mám dát, kam jede první, sem třeba, když ji začal tady. Jed do sem a jed do sem, nemusím tam dávat nic mezi tím. Jed bez zastavení. Jo, jed bez zastavení. OK. Tak vyraz. Tak. Že by tady měl jít dobře. Už máš 4 vlaky. Teda. Pospo, jukni se na Skype. Jo, juknu, moment. Teď jsi mi něco psal, no vidím. Jo, Plexi, neboj se, tak to bývá u všech dřevěných mostů, že jsou děravý. Tady, tak bývá, Giovanni už mu píše. Akorát tam máš nedodělanou za mostem kolej. Tak už ti tam něco jezdí. Tak já si jdu rychle zkontrolovat, jestli tady někdo nepíše. Něco zajímavého, pospolucím se teda pokusit do multiplayer v Trains, určitě se někdy o to pokusím. Tak čus, už musím jít, ahoj Tatrováku, pozdravte Adélku. Ahoj Adélko, i když vůbec nevím, kdo to je, ale stejně tě zdravím. Protože každý, kdo kouká na náš stream, je borec, ať je to kdokoliv. Pospo, koupíš tam 843 nebo 810? A ještě uvidíme, 843 ale lepší. Jsme tam potom někdy mohli dát místo tady hry. Hrajete Rail Nation? Rail Nation jsem zkoušel, ale mně to přišlo jako strašná kravina, takže nehrajeme. Co ty, Honzo? Já taky nehraju. Opravdu ne. Tady hromada lidí píše, že to hrála. Tyjo, 34 lidí, parádička. Prostě chybí textura, no jasně. Prostě chybí, tak teď já si jdu postavit nějakou lokálku, jo, máme miliony, chci stavět, tak to je taky trochu zajímavější. Za milion toho fakt moc nepostavíš. Ale aspoň něco, tady dívej, do Strakonic, tak ok? Poč, z Lounu. Tak chvíli, počkej, ukaž mezi tím všechny ostatní, protože ty už z Lounu neukazoval. To tak pívá, přesně tak. Jo, dobře. Takže podíváme se, kam postoupil tady Giovanni, takže. Když to zhrneme, Giovanni si tady přidělal autobusovou linku, propojil tady nějaký města, prodloužil vlak, Giovanni mu se fakt daří. Potom se podíváme taky na graf, to bude ještě zajímavější. Jako další v našem přehledu se podíváme na Plexiho, který nechápeme, jak to dělá, ale pěkně se rozrostl teda Plexi. Pěkný. Plexi už má ohromnou trať. Až na to, že tam ještě nejezdí vlaky a má tady pár chyb v trati, protože... Jo, když se podíváme na Matěje, tak zjistíme, že má taky pěkně dlouhý tratě. Jo, tady to dobře jde přes sebe. Matěj se taky pohnul, no a jako posledního tady máme Johnnyho, který prodloužil svoji trať a Johnny jede takovou podobnou taktikou jak my. Zbytečně to nepřehnat a v klidu postupně stavět. No a teď se podíváme taky na graf. Graf provozního disku, pozor. Chvíle napětí. Pojď, vedem. Jo, kdo je červený? Matěj na tom byl jednu dobu hodně dobře. A pak se najednou nějak propadl. Ale pak se teda sakra propadl. Potom, kdo taky na tom není špatně, je modrej Giovanni. Kdo je na tom trochu hůř, je Plexi. Plexi ty zbytečně moc začal stavět. No a jak to udělal Matěj, to teda nevím. Že tak najednou klesl. Jo, tak pokud stavíš k nám, tak to ještě jako... Budeš stavět dost daleko.
Tak to zatím nestav, to nemá cenu, nebudeš mít prachy. Zatím nestav. Třeba to udělat zatím jenom do klášteranína a potom... A teď tady máme brutální štěch, takže pospojak je dobře, Adela je lokomotiva řady 162 u Regiojetu, aha. Proč mám v Trains červený vlaky? No možná tam máš nastavený, že mají barvu podle... Počkej, v Trains? Jo, tak to nevím. Někdy pospolej stream War Thunder. No tak War Thunder není zas tak moc jako vlaková hra, ale i to by se dalo. To propadnutí udělal ten čtvrtý vlak, no vidíš. Lokálky jsou lepší než normální tratě, jo. Pozdravte Adelku Kroupovou naposledy. Tak jo, tak ještě jednou. Nejsem Mladek, jsem Mladej. Cože? Se jmenuje Jakub Mládek a píše, že není Mládek, ale Mladej. Plexi se tady, teda Plexi, Matěj se tady pořádně zaměřil na uhlí. Giovanni se omlouvá, že se omylem odpojil, takže tentokrát už za to on může a není to chyba, ale... Jo, a já jdu mám pokračovat v té naší hlavní trati. Tak můžeš, ale jedno kolejně. Směrem na Slezské úvaly a Strakonice, jo? Jo. Ok, tak jo, takže uděláš mi tam nádraží, nebo? Jo, udělám ti tam nádraží. Ok, tak já pokračuju. Tak a teďka se dostáváme do fáze, která je super, protože aspoň trochu spolupracujeme, což nejde vždycky, jednokolejně, jo? Jo. Aha, tady jsem to sprčil, protože takhle to nejde. Musí přijít návěstidla. Takhle už by to ale mělo jít, tam už se návěstidla vlezou. To přijde, tady to taky trochu prodloužíme, ať se nám vlezou návěstidla. Tady to prodloužíme, počkej, tam to bude končit? Tam když tak uděláme uvrat nebo něco, ale tam to špatně vycházení, takže nejspíše. Jak to tady udělat? Takhle nějak a tady to ještě. Ať je něco vidět, tak dobrý. Dobrý, Honza mi tady pomohl. Tak. No my bychom mohli vrátit půjčku někdy, že? To uděláme později. No, teď moc nemáme peníze, takže asi nejspíš teď ne. Takže já se jdu zase podívat, co je tady za komenty. Či ono to jako moc nijak nejde. Pospol, ano, Giovanni. Kde stáhnu TTR? Si myslíš Open TTR, tak... Honzo, přidáš opak do popisu videa, až nebudeš mít co dělat. ČKD Train 2004, ahoj. Máš doma zahradní železnici? Ne, nemám. Mám jenom modelový kolejště H0 doma. Myslíš, že si koupíš Train 12? Nemyslím, protože už ho koupený mám, takže... Je lepší si musíte si koupit, nebo si ho stáhnout přes uložto. No tak to je jako... Dost blbá otázka, to je to samo, jako kdyby se zeptali, jestli je lepší si rohlík koupit nebo ho ukrást. Tak to je na tobě, na co jsi zvyklej, ale já mám teda MSTS normálně koupený. Klasickou krabicovou verzi, která by tady někde měla být. Xtegru zlížím a vlastně nevím vůbec, kam jsem ji dal, ale to je jedno. Tak OpenTTD už máte v popisu. To je podruhé, co sleduješ livestream z OpenTTD, no. MSTS už nejde koupit, já myslím, že jde. Ještě nedávno jsme vám... No, nejde, je možný, že nejde. Ale než my jsme začali, než náš kanál začal existovat, tak ještě koupit šlo. Jenže postupně jsme odkazovali další a další lidi, no a oni se obchody postupně vyprazňovali a nikdo už to neobjednává dál. No a je možný, že už bude dost pracního dneska koupit. A můžeme za to my, jo, pojď. Placáka. ...29 lidí, paráda, skoro 30, v pohodě. Kde bydlíte? Bydlíme kousek od Olomouce. Takže jdeme se podívat, co tady máme. Takže Johnny, furt nic moc novýho. Co tady máme? Plexi. Tak Plexi, ten staví teda pořádnou trať, ten už fakt to k nám nemá daleko. Plexi, ale jako... Nevím, k čemu ti to je jen tak stavit trať, když ti tam nic nejezdí. Radši vydělávej na kratším úseku. Ještě máš hodinu čas na to se k nám dostat, takže... Kolik máš českých modelů na modelu? No, za stolik ne, ale teďka budu mít za chvíli narozeniny a doufám, že dostanu jeden skvělý model, se kterým určitě udělám video, takže nebojte se, tak dejme tomu za měsíc.
se možná dozvíte o jednom krásným českým modelu, já v tom pevně věřím. Je multiplayer na TS 2015? Já myslím, že není. Bude třeba v zimě Ski Region Simulator. No vidíš, Honzo, v zimě by to nebylo tak špatný, že? No. No, Ski Region bychom někdy mohli zkusit. Právě před streamem jsme si hráli. Jo, Flexi, přesně tak. Před streamem jsme s Honzou hráli Ski Region Simulator, no. To hrajeme, když nemáme co dělat a potřebujeme si odpočinout od vlaku, že jo? Zase to tady opakuje, jestli bude v zimě Ski Region Simulator. Jo, možná bychom mohli natočit pár dílů. Uvidíme, jaký to bude mít úspěch. Tak všechno nejlepší. No děkuju, Františku, že mi píšeš všechno nejlepší měsíc dopředu. Ne, nebudu říkat, kdy mám narozeniny, ale zhruba za měsíc. Píše, že je to úplně v pohodě, si ho koupit a jo, asi ještě někde, jo. A teď tady budou křižovat ve Slezských úvalech vlaky, tak se můžeš podívat. To nevím, kde je. Slezské úvaly, tady. Jdu se podívat, jak budou křižovat vlaky. Jo, vidím, paráda. Máme tady jeden rychlík a jeden osobák na té trati. To, co teď sleduju, je rychlík nebo osobák? To je rychlík. Akorát z tady těch vagónů ještě nešli udělat. A ne, i Šoto už nikdy nenávidí vlaky. Vše nejdo 15, pospo. Děkuji ti moc. Nevím, jestli se mám těšit na to, že mi bude 15 nebo nemám, ale dejme tomu, že jo. Ale občas je prostě potřeba si od vlaku odpočinout prostě. I když jsou vlaky nejlepší koníček na světě, což asi dost vás, co tady teď na streamu jsou, můžou dosvědčit, tak prostě někdy si od nich je potřeba odpočinout. Třeba když vás naštve zpoždění vlaku, když jedete ze školy, nebo když vás naštve nefunkční MSTS, nebo něco na ten styl prostě. Můžeš se zase podívat na graf? Jo. Můžou se v OpenTDD srazit vlaky, no to by se zdivil, že můžou. No, už se nám to taky párkrát podařilo. Spadl mi internet, nevadí Matěj, takže se podíváme na graf provozního zisku. A už nejsme první. Matěj se zase nějak náhodou dostal těsně před nás. Já myslím, že to nebylo náhodou, ale tím, že se fakt snaží. Jo. Giovanni se taky snaží, je dost vysoko. Paráda, kdo je oranžovej? Si ty barvy moc nepamatuju, kdo je oranžovej? Tady. Jo, to je Johnny. Johnny měl bys zabrat. Prohráváš. Ale ne, říkali jsme, že nebudeme proti sobě bojovat. Takže v pohodě. No my taky máme, Honzo, nějaký pokles. Tak trošku. Máme tady brutálních komentářů, známe Open Rails, ano, známe. Brázdilová Kateřina píše Zlínský Express, jenže vůbec neznám tu souvislost, takže vůbec nevím, co to znamená. Jo, tady, natočte něco ze Zlína středu do Prahy Hlnost s číslem 550 a tady Katka nám píše, že je to Zlínský Express. Nevím, jestli přišlo 550, ale jo, asi jo. Čau, Krepr TV, nebo jak se to čte, ahoj. Mě štve, já jezdím regionovou a furt má zpoždění, jo. Já jezdím regionovou, nebo jezdím 843 a děde, co jede, tak má stejně zpoždění. Dost často, takže je to úplně jedno, čím jedeš. Se tady teď momentálně dívám na náš nákladní vlak se dřevem a podíváme se, kolik dřeva tady na něj čeká. 78 tun, no nic moc, na to, že ho uveze 225. Co les? 99 tun dřeva, to není zas tak špatný, no ale... Uvidíme. Máme dost peněz, Honzo, já něco postavím, jo, nějakou trať někde. Nepostavíš. Proč? Proto. Protože jsem to řekl. Aha. Jdu vylepšovat tady. Co jdeš vylepšovat? Náš vlak. Tady jeden. Jinak já doufám, že Honzo v pohodě slyšíte, já dám mikrofon no, možná snad, jo. Ještě malinko líp tady. Znáte Mortal Kombat, známe Mortal Kombat, no. To se tak vyloženě tady na náš vláčkařský stream hodí. Je taková krásně vláčkařská hra. Natočíš ten Zlínský Express, no, Vendelíne, podívej se na to takhle. Myslíš, že když jsem před chvilkou jel z Opavy do Prahy, tak pojedu hned ze Zlína do Prahy. Uvědom si, že to je pro mě
jízda na 2 měsíce, když vydávám jednou za týden a zase nechci jet to samý. Teďka co plánuju je trať z Ústí nad Labem na Klášterec nad Ohří, takže teďka se asi projedeme pod Krušnýma horama, ať se trochu, ať trochu poznáváme tu 321 a nebudeme jezdit furt na tom samém místě. Pospo, víš kdo je, to je Petruška? Jo, to nevím, kdo to je, není to, počkej, Petruška, Hydra nebo něco takového, 856, ne, já nevím. Petruška, kdo by to mohlo být? Nevím, něco mi to jméno říká, ale... Tak už jsem upgradeoval naši Hydru na Žabotlam. Fakt? Mhm. Ukáž? No fakt. Žabák v plné kráse, takže... Ne, dobře, nebudu vyvolávat spam, jak na některých streamech, kdo má rád. Kdo je pro záchranu žabáků, ať napíše něco, tentokrát nepíšte nic, tentokrát se jenom kochejte žabákem. Teď to hraju, jo, ty hraješ Mortal Kombat, aha. To máš dobrý, no. Já teď hraju Open Tetris a taky se tím nechlubím. Ach jo. Přidal jsem to Open Tetris? Jo, přidal. Přidal? Už dávno. Jo, fakt. Nechcete odkaz na ovladač pro MSTS a Trains? Můžeš dát klidně. Bude livestream z MSTS, tak když už několikrát byl, tak předpokládej, že ještě někdy bude. Petruška, 754067 se jmenuje Petruška, jo, tak to nevím. Natočte to Mortal Kombat. Ježiši. Žabák. A jedete do Krušných hor přes Lysou nad Labem? Ne, jedeme přes Lysou nad Labem, jedeme jenom z Ústí nad Labem, moc Děčína, ještě uvidíme. Ale přes Lysou nad Labem určitě nejedeme. Furt 30 lidí tady, Honzo, je super. Já bych tak něco stavil, jenže nemám prachy. Co kdybychom to teď nechali chvilku jen tak vydělávat? No, můžem. Můžeš mezi tím se ukázat? Já se teď dívám na graf momentálně. Kdo má bílou barvu? Plexi si změnil barvu? Jo, Plexi zmizel, Plexi je bílej. Já bych řekl teda. Ne, já nevím. Jo, Plexi, ty si změnil barvu, jo? No, okej. Okay. Ano, Plexi je bílej. Jo. Jinak už jsme zase nahoře. Jak jste asi viděli na grafu? Podívej se, co ta voda dělá. Společně s Jovanem. To jsi všiml až teď? No. Tak když se na ní podíváš zblízka, tak ona teče chvíli na jednu stranu, potom na druhou, takže... No, tak nějak zvláštně. To teda, počkej, co jsi říkal o tom grafu? No, Jovany, tyjo, to je těžký soupeř, Honzo. No to. Jovany, dobře, tyjo, podívej se, jaký on tady má tratě taky. Ty jedeš teda, chlapče, ty jedeš. Jsem zelenou jako vy, takže jsme se neviděli. No, ty jsi měl tu tmavé zelenou. Jsi měl tmavší trochu, no, ale to nevadí, nech si bílou. No, dívám se na Giovanniho tratě, pěkný. Měli bychom zabrat, i když nevím jak. Kdy, počkáme a potom postavíme něco velkýho. Tak bude tam jezdit 843 nebo 820, no na nějaké lokálce asi, jo. Nějaká velká města, jestli tady jsou, no tak. Tady vidíš jednotu, který má skoro 5000, ale velký města jsou většinou až chvilku hrajete, tak oni se rozrůstají postupně. Takže jako nějaký 20 000ový tady určitě nejsou. Ještě se podívej na Giovanniho dvoukolejnou trať. Já jsem ji udělal před chvilkou. On si tam vysázel stromy mezi kolejema. Je, to je dobrý. Tady písnov na ostrůvku. Ježišmarja. Jako vesnička pěkná, no, ale. Dík. Nemají za Giovanni, jsi dobrý. Tyjo, 4 miliony máme, paráda. Kdo má rád 749, napíše 749, hashtag nospam. No, kdo to napsal? Válek. No, James. Hashtag nospam. Líbí se vám jednotky 470? No samozřejmě, kdyby ještě existovaly, tak jo, že jo. Jenomže, jak někdo ví možná z minulého streamu, tak, tak obě jednotky 470 už jsou placatý, takže... No, možná ještě něco hůř než placatý.
No, 749 dnů úspěr. Vtipuji až na konec, no samozřejmě, že až na konec. Kdy jindy? Ty červený vlaky znamenají v Trains 2012, že tam nemáš nějakou součást. Jo, nebo tak něco, takže ti to nefunguje. Jo, já jsem furt nechápal, co tím myslí tím červený. Jo, to známe. Já taky s tou 12 furt boju. No nic, já jdu stavět, ale Honzo, vážně nějakou lokálku, já na to mám strašnou chuť. Můžu pokračovat někde ze Sokevburku, třeba na Jařičky, Středavu a tak? Ukaž kde? Sokevburku, na Jařičky, Středavu? Mm-hmm. Až do Frýdku, nebo do Horní Harvavy. No to je jedno, naháš tam na Do Horní Harvavy a udělej to elektrifikování. Okay. Ať tam může jezdit ten žabotlám. Tak mi tam prosím tě naháš nádraží a jdu stavět. No to zdal na pěkný místo, no. A ne, to nějak objedu, to nebude jako i problém. Tak. Tak, to. Tady už zastavat nebudem, na Jařičky, na Středavu. Dobrý. Ukáže se určitě nějakou 749 zachrání. No vidíš, Honzo, k tomu se naskýtá jedna krásná historka ze dneška, můžeš jí říct. No, historka. Prostě jsme dneska viděli kážece Bertu, no. Přesně tak. V Olomouci přijela, z Havířova do Šumperka jela. Kážece Berta. Takhle jsi to zrovna nemusel dělat, ne? My nejsme z Prahy, hele. Zapařte si Train Simulator 2009. Zpráva Fíry. Eke fante smrdíš. Už budou dávno zrecyklovaný a předělaný nějaký hovač. To myslíš asi k těm 470kám, že? Zvuk cestuje. Dokdy bude stream? Tak já myslím, že tady už dokážou odpovědět všichni, co chodí na streamy pravidelně. Přesně tak. Nebude žádná výjimka. A protáhl jsi ten vlak pospůl? Ještě ne. No tak, jo, tak je uděláš polovinu práce. Ale ne, to je to zas ne, to zase takhle nesmíš říkat. Počkej, jed do Sokevburg, takže a ještě jed do Osovák, jo? Jařičky. Co jde? Osovák. No má zastavat všude. No tak to stačí až Předává, na konci. Jo, až na konci. Dobrý, bude tam mít všechno, nebude mu dávat žádný bez zastavení a jede. OK, tak teď ho budem pozorovat, jestli pojede správně a potom se půjdeme zase podívat. Jo, dobře, napiš nám to pod dnešní video, ten odkaz. No, krásně, vydělává žabotlán, paráda. A tak ho jdeme pozorovat, jak poprvé pojede po nové trati. Honza mu teď přidal ještě vězdový návěstidlo, aby to měl bezpečný. Do 9:30, přesně tak, Mráček už odpovídá. Stream bude do 21:38:41. A zdravím, omlouvám se, podívám se na záznam. Došel jsem ze hřiště a jdu do sprchy. Mějte se, ať se vám to ještě vydaří. Děkujeme ti, Nuny, jsme rádi, že se aspoň stavil. Řekl bych, že si zas ho tolik nepřišel ze záznamu, už to asi tak záživný nebude, tady to různý vykládání a to, ale klidně se mrkni. Pospo, přečti moji zprávu. A jakou zase? Furt něco čtu. To je hrozný, když si někdo stěžuje, že to nečtu, že já se snažím číst úplně všechno, i když nějaký nevhodný teda nečtu. Bodejť by žabák nevydělával, je to žabák, no přesně. Můžeš ukázat naše vlaky, jak vydělávají? Jo, to bych taky mohl. Takže. Vydělávají. Budeme brát loňský rok. Loňský rok nám jeden vlak udělal 4 miliony, druhý necelý 2 miliony, další přes milion a další 2,5 milionu. No a teďka přišla ta správná chvíle. Podívat se první, co tady je v tom wow. Chatu, nic zajímavého. No přišla ta správná chvíle podívat se na graf a taky na ostatní společnosti. Takže za prvé graf.
Naprvé graf, dobrý Honzo, jsme první, můžu tě uklidnit. Já jsem ho viděl, jsem právě překvapený, že jsme tak vzrostli tady nahoru. Žabák pomohl, no jo, je to žabák, jak píšou lidi. Druhé je samozřejmě Giovanni, který mu se fakt daří. Tady? Kdo je tam dál? Dál tam jsou všichni tři vedle sebe, takže... Dál co? Teď se to změnilo. A Giovanni, gratulujem. Nás předběh. Giovanni nás předběhl. Měli bychom zase zabrat. A taky Matěj se pořádně vyhoupl. Plexi, musíš trochu podnikat, musíš jezdit na kratší vzdálenosti, musíš přemýšlet a nejen tak stavět zbytečně trať do dálky. Co ti tam vůbec kde jezdí? Já tu by tady jezdí jenom tato ta brýle. Kde jezdí? Slovácké vyšatníky, až úplně nakonec. Ne. Jenom sem. Teď momentálně se ptají, tak trochu koukám do cizích vlaků, ale tak... Proč ne? Proč by ne? Rýpat do toho nemůžu, ale sledovat to můžu. Postavte z Otrokovic do Tábora. Kde to tady je, prosím tě, takový město. Tábor. Kde jsou Otrokovice? Jo, to nevím. Praha. Prosím vás, Praha má 532 obyvatel, kdo by nevěděl. Lokálku, no jsme pochopili, že lokálku. To je dobrý, jak se dívám na ten stream, jak blikají ty moře, nebo jezera, nebo co to je. Zajímavý to je. Příští rok skončí 451. Uvidíme. To je otázka, no. No. Ale nebojte, jako historický kousek něco zůstane. 33 uživatelů, wow, tady zase někdo přibyl. Paráda. Teď někdo příště, někdy příští rok na jaře, asi jo, no. Co pak příští rok na jaře? No, že skončí 451. Jo. Tyjo, Matějovi tratě jsou drsný teda. On všude podniká jenom s uhlím. Děkujeme Mráčku, Mráček vám tady poslal odkaz na Hamači, takže se podívejte. Tak z Tábora do Prahy. Záborce 843. Praha. Já zase teď nevidím ten Tábor. Tábor je tam, kde jsme začínali, kousek. Tam, jak jezdí ten Javotlam. Jo, tam, aha, tak to jo, tak to už jsme mohli, no. Celkem zajímavá hra, no já si taky myslím, je to zase něco trochu jinýho. Krakene, kroč svá slova trochu. Co píše Kraken? Tady teď Krakena vůbec nevidím, takže... Aha, jasně. Co pak tam napsal? Jako souhlasíme, no, 471 je na pí, no dál to znáš, no. Aha, tak to. Proč má v to tedy třívozový žabák větší kapacitu než čtyřvozový? Jo, to nevím. To bude nějaká chyba asi. Máš jeden vagon s dvěma vagónama, to se ani nevím, některý jsou to... Některý prostě neprodukují tolik lesy a proto to stačí. Dobrý Giovanni, vypadá, že už je tady zase. To píše hra obnovena. Padá mi jen tož, už zase. Jak se můžeš podívat na nový vlak, co jezdí ze... Co tady jmenuje? Zestra Konic? Zestra Konic, jo, tady. A teď je pozastavená hra. A prosím vás, co to je? Dáme kvíz, co to je. Ono to není moc dobře poznat. Je to něco, něco a na konci něco. Tak dám rychle napište, co to je. Jo, dobrý, v klidu, tady někdo, že 471 je na H, další se přidá. V klidu, jo? Tak, tenhle vláček, který teď pozorujem, už nám vyjíždí.
Ve Zlíně jsou Otrokovice, ve Zlíně jsou Otrokovice, to by se lidem z Otrokovic asi nelíbilo, abych řekl, že spíš u Zlína, ne? Nahrajte zas někdy livestream na Ubuntu teda. Tak to. Rakef? Je to možný, ano, je to tak. Tady všichni píšou Šukafon 810. Vy jste asi nikdy neviděli 810, ne? Rohlík, no přesně tak, je to 843. Plus 0,43 plus 943, to někdo píše a další se přidávají 810. Doprava Golomouc, tebe jsme ještě dneska nezdravili, ahoj. Tebe teď občas potkáváme ve škole, že jo? Jo. Jestli chceš podpis, tak si řekni, až mě někdy potkáš, nebo Honzu. Přejmenovávám Kundřice nad Nisou na Kadaň Prunéřov. No jestli ti to půjde, tak to můžeš zkusit. Já nevím už, jasně. Šaupospo i Honzou. Petra Ilková, ahoj tyjo, jsem rád, že už na naše streamy začaly chodit i holky. A taky se holka zapojila do naší soutěže za 1000 odběratelů, což je tak super. A zapojila se tak, že má velmi slušný počet bodů. Nebudeme prozrazovat, jak to zatím je ta soutěž, ale... Někteří pánové by se měli stydět, že jo, Honzo? Jo. S českými vlaky je úplně to tedy zajímavější. No přesně tak, s českými vlaky. A právě tady jede Rohlík. No tak u Zlína jsou Otrokovice. No právě, přesně tak. Krakenové skvět. Pozdravte Poli 17. No ahoj Poli 17. Tak já musím jít tak ahoj. Ahoj DJky. Ahoj. Čau. Ale no tak Krakene. Jde to i slušně. Všechno jde slušně. Já chápu tvůj názor na 471, ale v klidu, jo? Škola je na H. Už zase. Tak třeba škola je, já nevím, na hodně špatný věci, ale v klidu, jo? Čau, pospoj, Honzo. Ahoj, nemusíš nám to psat znovu. Dlouho jsem tu nebyl a o co jsem přišel? Jan Velička, nevím, o co jsi přišel. Přišel za to, že už jsme se trošku rozrostli, přišel za to, že na grafu se změnilo to, že už jsme zase společně s Jovanem první. Už mám Kadaň Prunéřov, ale chybí mi prodej jízdenek. Plexi Rohlík, respektive rakev nadspaná až po dveře. Pomlčka Víko. Jo. To bylo já na S3 vidím jen něco malýho červenýho. Jestli myslíš tu rakev, tak pokud se na to díváš na mobilu na S3, tak to je dobrý, no. Kdo bydlí ve Zlíně? Já ne. A jo, zapomněli jsme na dluh, ale ještě ho splácet nebudem, až za chvíli. Až teďka za chvíli. To je jedno, my si můžeme dovolit platit úroky, takže se jdeme podívat co novýho. Giovanni, nevím, že by tady postavil něco moc novýho. Já jsem úplně stejně jak Giovanni, jo? Na grafu. Plexi už se k nám dost přiblížil. Plexi má hodně zajímavou taktiku teda. Ale to se nedá říct o grafu, tam se... No tak tam fakt ne. Tam seš teda hodně nízko. A Giovanni nám zase utekl, Honzo. Ne, neutekl. My jsme úplně zaraz. Vás vy to asi nevidíte, ale my jsme přesně pod Giovannim schovaní. A Matěj se zase propadl. Matěj, nechápeme, jak ty to děláš, ale tvoje výkyvy jsou šílený. Možná ty jeho vlaky jezdí dost pomalu, takže... Takže on třeba jeden rok jede, druhý rok nejede. Respektive po třech měsících tady to teda myslím. Aha. Bude stream 102015, někdy určitě. Pozdrav Teplos. Ahoj Petro, už jsme tě zdravili. Vše jde popsat slušně, jen 810 a 471, ne? Jo, částečně s tebou teda souhlasíme, ale kdo chce, všechno jde slušně. Je nej 809. No tak asi lepší než 810, ale úplně bych to nevychvaloval teda. A úplně slušný slova se zase moc používat nedají, no takže dobrý, no.
Tak, dobrý. Dobrý, v pohodě. No nic, tak. Čemu se věnuješ, Honzo? Teď momentálně ničemu. Co jezdí do splácení dluhu. Co? Jo, tam jezdí to. Jo, splácíš dluh, takže teďka jsme trochu na nule. 52 lajků, 8 dislajků, no co na tom nechápeš? Tady někdo píše 48 lajků, musíte si to refreshnout, už jich je 61. Jinak zmáčněte F5, kdo je na počítači, a kdo není, tak si to nějak vyřešte. Tak taky zmáčněte F5. Já nevím, jak to budete dělat, ale jaký jsou společnosti? Společnosti jsou... Podíváme se ještě na graf příjmu. To je Giovanni malinko před náma. Já nevím, jak se ty společnosti jmenují teď, kde je to vidět? Ale když se podíváš zase na graf hodnoty, nebo kde, jo. Graf hodnoty společnosti, tak jsme zase výš my. Jo, to jo. No. No, je to takový zajímavý. No, je to takový zajímavý. Pospol lokálku spray do tábora z 843. Ale teď tábora už trať vede a to, že nevede až do Prahy, to nemá smysl. Praha je strašně malá. My nic nevyděláme. Tak kdyby jsi řekl Pražákům, tak by se asi zlobili. No já vím, ale tak já myslím Prahu ve hře. Lol. Z 8 dislajků si nic nedělejte. To je v klidu. Aha. Strejda, když byl mladý a řídil vlak, lokomotivu a srazil. Pochopil jsem z toho, že něco srazil. Což se občas teda stane, ale nepochopil jsem moc co. A srazil člověka, 2 roky nepracoval. 2 roky nepracoval? Udělejte livestream za 1 000 000 zhlídnutí. No, jelikož máme zhlídnutí asi 220 000 nebo kolik, tak do 1 000 000 ještě něco chybí. Ale za nějaký rok možná, jo. Lol, pospa. Nevím, co je na tom lol, ale dobře. Zdar, bando. Ahoj, Bilmo. Čau. Ty, Pražák se zlobí, Praha je veliká. Jestli říkáš 532, jsem chtěl říct odběratelů, ale obyvatelů. To hodně, tak nevím teda. Rainbow 05, ahoj. Pospo, máš na mobilu dotykáči samozřejmě? Ne, nemám. Ani jsem to neskoušel. Bude i video s modrým krakenem. Tak už bylo se zeleným, tak možná by mohlo být i s modrým, ale nevím proč. Kuky.cz, ahoj. Tyjo, furt přibývají lidi, hodně se to tady mění, ale... Paráda. Dělej ten livestream za 1 000 000 zhlídnutí. Ale jo, uděláme. Když ti to udělá radost. Stavíš do odstředne? A jo. Tady z toho dolů, co je tady? Nebo odkud se tam vezit? Z toho dolů tábora? Počkej, z jakého dolů? Ne, nevím, tak do elektrárně se musí z nějakého dolů, ne? No, ale jezerní Prachov, Prachanov, Výšina. Tam máme. Jezerní Prachanov, Výšina, jo, tady. Jo, jasně. Tyjo, ty jsi dal zastávku tak nenápadně, aby nebyla moc vidět, jo? No, ono už se tam jezdí pro dřevo. Že ten vlak, co jezdí pro dřevo, tak nejdřív zajede dozadu do toho kláštera v Cepolesí a potom ještě po cestě nabere v tom... 532 je hodně, kolikže mají Bohuňovice? Jo, Bohuňovice mají asi 2 500, takže to je trochu víc. Pozdravuji Honzu, no pozdravuju ho! Honzo, pozdravuje tě Kuky.cz. Jo, taky ho zdravím. Vyřiv mi to. A jsou ve hře z Buzany, jo, to nevím. Počkej, podíváme se do seznamu, kde je ten seznam, to někde je. Ale můžeme ti je vytvořit, jestli to udělám radost. Nová lhotka, přejmenovat. Jak jsi to říkal, z Buzany, OK. A kde pak máš z Buzany? No já nevím, tady někde. Jo, jak je jezerní Prachanov sever, tak když bys jel dál rovně. Přijímám to. Přijímám návrhy na... na to,
na názvy měst budu přejmenovávat podle toho, jak chcete. Co se stalo před 14 lety? Víme, co se stalo přesně před 14 lety. 11. září 2001, když vám to zopakuji, tak asi hodně z vás, kteří aspoň trochu něco ví a není vám zrovna 3 roky, tak budete vědět, co se stalo. To já jsem byl ještě malej, ale... Hej, Jamesy, Jamie Cooklere, taky zbuzený otazník, bysme se měli sejít. Je ve hřebechyně? Není, ale můžeme ji založit. Není problém, krásný, přejmenovat. Tak, co to bude dál, prosím, přejmenováváme na přání Bechyně. OK. Předměřice, v pohodě, klidně, tady taková krásná malá dědina. Předměřice. Paráda, co tady máme dál? Malé Hrastice. Pospa, nečte moje zprávy. Pospo, dělej s tím něco, nebo co? Předměřice máme. Malé Hrastice. Kde to uděláme? Tady, Frýdek místek, budou Malé Hrastice. Zrovna si pozaděláte. Malé Hrastice. Dobrý, co tady máme dál? Zruč nad Sázavou, nebo... Jo, tak prosím vás, tohle nepřečtu, ale klidně to tady vytvořím. Co tady máme nějakou hezkou tady? Něco malýho. Teď vám tady napíšu něco, co nepřečtu, ale klidně to tam dám. Takže z dlouhý E ke s Feher Vár. Tak si nejspíš budeš muset postavit další nádraží svoje. Na to naši tě nepůjde napojit. Prosze. Jo. Nevím, jestli to mám dobře, ale tohle to je, prosím vás, město aspoň. Šiš, tady toho je. Bolatice, ty jsi z Bolatice znám, to je na trati, která sice nevím, jaký má číslo, ale Skravař ve Slezsku do Chuchelné. Počkej, co to, bereme to postupně, takže Bolatice, hop, a jdem dál. Další tady nějaká malá dědinka. Já to beru úplně namátkou, nezlobte se, že někoho vynechám, ale... Bělkovice, jo, paráda, Bělkovice, to je tady sousední vesnice, s tím nemám problém. Bělkovice, pomlčka Lašťany, ne, nebo jak se to jmenuje, Lašťany, tak. Kaneň Prunéřov, šup. Hop, kde? Nevím, Lhotka nad Ostravicí, tam, to je... Ježíš, pozdě, už to mám někde jinde. Kadaň, pomlčka, Prunéřov. Maďaři budou pyšní, no to budou. Milovice, jo. Milovice, v pohodě, tady jedeme dál. Milovice, hop. Tak, super, teď jsme chvilku zabili úplně boží věcí. No, Foldo jako pěkný názvy, ale já už se tady nebudu štvát s dalším tím. S dalším tvým maďarským názvem. Já se jdu podívat, víš tady, kdo co ještě chtěl. Je toho strašně moc. Černobyl, psaný Chernobyl, tak to je dobrý, počkej. Nový Hlavburg, to bude Chernobyl. Chernobyl. Vláčkařovice, to je něco, co existuje. Čelákovice, no vidíš, paráda. To existuje. Sedlín, ten je moc velký, na Čelákovice dáme něco velkého. Jaravina do Stravici, přejmenovat. Čelákovice. Jak vidím, tak Bělkovice jsou fakt velký. Jo, kolik? 76. Kunžák, jo, Sedlín, tady takové velký město se bude jmenovat Kunžák, jo, to je super. Klocko, s tím ne, Klocko, no dobrý, no ne, polský ne. Kdo smaže z buzany, tak jde pikat. Strážnice, jo. Nejmenovaný strážnický bramburky, který se jmenují strážnický bramburky, jsou totiž moc dobrý, takže strážnice klidně.
Dobrý, už se jdeme zase. Dobrý, konec, ještě se podívám, co tady kdo psal, ale už končíme. No ještě Frýdek lístek bych mohl. Že... Ten už tam někde je. Jo, tak ten nebudem. Jamesy, ne. Kije keněž. Ne, dobrý, už kašleme maďarský, ty. Ostrava Hlno, pokud možno co nejmenší. Vodice, no dobrý. Ostrava Hlno se to jmenovala. Nevím proč to Hlno, ale to je jedno. To Hlno, to je tam super, když se vesnice jmenuje Ostrava Hlno. Mechyně, tyjo, tady už jsou sami přejmenovaný. Takže bude až v Ostravě Hlno bude hlavní nádraží. Bolatice. Čekáte tam, tady máme... To je trať 318, kdybys nevěděl Honzo. Co pak? Frýdek místek už tady je někde, nevím kde, ale byl tady. Ten už nebudu dělat. Panice, to je název. Ještě ho ale nějak ubil jeden like, wow. Tady nám někdo přišel krást zákazníky tady svýma šukafonama. Otrokovice zkusíme. Ostrokovice, ne, Otrokovice jsem chtěl. Kdo nám přišel krást zákazníky? Tady červený příživník. Nejmenovaný červený příživník nám tady postavil trať. Co si jako myslíš, že se nám tady budeš to? Plíst. Jeden, Matěj, je to Matěj? Je. Kozodírky, ježiš, to je super, počkej. To tady, za trest to tady Matějovi přejmenuju na kozodírky někde. Kde on začínal, někde tady. Písnavice. Bolatice. Bolatice, ne. Ty už jsou tak. Ježiši, to je hnusný. To ne, ale kozodírky jsou super. Mám pendolí to. Kde ti jezdí? Kozodírky. Čorka business. Kde máš Freeland na dostravicí nebudu dělat, už tady máme Frýdek místek, to ti musí stačit. Ježišmarja. Tak hejtřice by mohly být, ale to druhý to ne, to už je moc trochu. Tady je Klášterec pod pradědem, nic takového neexistuje. Tak tam dáme... Hateřice, dobře. Paráda. Dobrý, já myslím, že už by to zase mohlo stačit, tady to naše přejmenovávání hrozný. Tak, co tady dáme za rychlý? Kde? Tady jdem dělat nějaký krutej rychlík. Jen mám tak bokem, jaké máte cizí jazyky? No my s Honzou se učíme německy jako cizí jazyk. No a samozřejmě anglicky, takže to jako každý. Mám tam Pendolina nebo Krakena? Krakena. Můžete hlasovat v komentáři. Jo, dobře. Kdo chce Pendolino, napíše 1, kdo chce Krakena, napíše 2. A ne, že to sprčíte. No, dobrý, no. Valšovkou ty nesu Pendolino. Se má podívat k Giovannimu, co tady má novýho. Tady jezdí gorila. Tady má další ještě vlak. Taky gorilu. Krysa, ne, nevím, gorila, to je jedno. A kde je to Pendolino jako? Nebylo, tady na té trati bylo. Jak se díváš? Tady má Giovanni Pendolino. A čeká. Takže. Dva byl Kraken, že? Mhm. Šmada, to je tak vyrovnaný. Dáme tam Krakena, aj Pendolino. Jo, dáme tam obojí. Že to se prostě nedá vybrat, když tady píšete jeden přes druhý a furt se to mění. Jste strašně hodní, že jste nám krásně zaspamovali chat a je vidět, že jste fakt aktivní, protože tady reaguje šílených lidí. Vyrovnáno, fakt. A žabák 3. Tady někdo píše vyrovnáno, mně se to teda nechce počítat, ale...
Praha, přejmenuju na Praha, hlavně. Aha. Tak to. Tak Kraken vyjíždí. Tak nevyjíždí. A teď tady mám krásnou vesnici, která se jmenuje Ústí nad Labem Západ, podle nádraží. Či kde bude jezdit ten Kraken? Bělkovice, Leštěny, Středná. Bude jezdit na rychlících tady. Tyjo, ty Bělkovice tady jsou velký teda. No, tak jsem jim tam dal aspoň autobus jeden. No, to mají dobrý, no. Držme za Krakena v chatu minutu ticha. Vsadím se, že to nikdo nedokáže. A furt tady lidi něco píšou. To je jasný, to nejde prostě. Minuta ticha v chatu, to prostě nejde. Furt nějaký spamy. Se nám zablokovali vlaky nějak. Někdo píše pod... proč? No to fakt nevím. Jak jako zablokovat lidi, jezdí? Já nevidím žádný problém. No, ono tady byly zablokovaný, že tady nebylo místo, kam by mohli jet. Aha. Nádraží, takže... Prosíš Kouty nad Desnou, no dobře, tak třeba Klášteravec přejmenujeme na Kouty nad Desnou. Kouty nad Desnou, Matěj si tady přidal cedulku, Matěj. Jezerní Prachanov přijímne, jezerní Prachanov. Už tady jede ten Kraken. To jdu hledat. Giovanni ho to zaskoplo. Kde jede ten Kraken? Já ho furt nějak nevím, kde je kota. Sokevburg pod sedlem. Sokevburg pod sedlem? Kde to je? Tam, kde jsme začínali, kousek od Matě. No jo, Kraken, no paráda. Tyjo, nám nějak... Nějak nám toho čas se nachýlil. Dáme vtipy. To nejde přece s tím bez vtipu. Tak trošku, no ještě za chvíli. O, vy tam máte Bělkovice. Kdo pak je postavil? Já jsem je postavil, prosím, já osobně. Protože nejseš jediný, kdo je na streamu z Bělkovice, tak jsem je tam musel dát. Tady je máš Bělkovice, pomočka Lešťany. No jasný, Maci, no přece. Bělkovice nejdou vynechat, přece. Počkej, tak kde jsou ty zbuzany, jak jsi říkal? Zbuzany jsou tady, dívej. Jo, tady. Nevím. Liptovský Mikuláš, no jo, ale my tady nemáme nic slovenskýho. Jaříčky přejmenovat. Tady jsou zbuzany. Liptovský Mikuláš. Nevím, jaký máte pravidla na Slovensku, co se píše s velkým nebo s malým, ale Liptovský Mikuláš je určitě obojí s velkým. To už je všechno přejmenovaný, tady už není co upravovat. Lhotka nad Ostravicí ještě, tu musí nějak upravit ještě dobře. Sin City Sire rasistka. Tady u nás Matěj jezdí s takovou dlouhou soupravou. Berka, 6 Bček a 2 poštovní vozy. Tomu tam jako někdo jezdí, jo? No ježiš, a dost lidí. Tady v Bulaticích to nemůže stíhat, no nestíhá, no. Co tady dáme? Tady do TT, už nevím, co jsem toho začal upravovat. Jo, tady Lhotku nad Ostravicí. Něco slovenského, já vím co. Úplně geniální. Nevím, proč se nechce napsat, že jo? To se asi napíše, aha. Bude to Štrbské pleso. Tohle je, prosím vás, nejlepší slovenská stanice, kdo by nevěděl. A na podzim, v zimě, můžete očekávat šocení odtamtud, pokud se mi to povede, protože bych tam velice rád se vypravil, takže uvidíme. Ježiš, Pospovice zastávka, furt tady někdo píše. Milovice už nemůžu předělávat. Černobyl taky nemůžu. Kunžak taky ne. Tady už je všechno obsazený, Čelákovice. Tady, Hejtřice ne, ale ne, tady ještě. Tady ještě co volného, tak já dám teda Pospovice zastávka.
Stupovice, mezera, pomlčka, zastávka. Můžeš si uložit svět, Matěj? Klidně. Žádný problém. Ale tohle to je, prosím vás, nejlepší stanice. Já teda vůbec nevím, jak se to čte. Szekosfehérvár Prosche, nevím. To je úplně jedno, ale je to super. Friedl, rasist, dolní smokovec. Jestli to měl být smokovec, tak proti tomu nic nemám. A když tak není dolní, ale dolní. Hradburg. A nebude to dolní, ale bude starý. Jo, to je lepší. Starý smokovec. Tak teď ještě dáme Giovannimu něco změnit. Giovannimu tam dáme Brno, ať má radost. Přejmenovat. Nenápadně, hlavně nenápadně. Už jsem tady teďka zřídil, aby jezdil Šuka von Dostbuzan. Aby měl Kukler taky radost. Brno. Město. Semilip mu přejmenuju, ne, dobře, to mu nepřejmenuju. Tak. No. Brno. Venkov. A Čovany, já máš tady samý Brno. Paráda. Ten na Štrbském plese jsem byl a je to tam super. No je, jaký jiný než super, to taky může být na Štrbském plese. Ne, nic s cikánem, ne. A pod lesom, no jo, pod lesom, to je taky zastávka. Prosím vás, jestli tady teď začíná vyjmenovat všechny zastávky tešky, tak jako... Pod lesom... Tak jo, tak já si jdu hrát pod lesom. Bereme to postupně, takže. No tak. Já myslím, že už bychom mohli začít s vtipama. Jo, a já si jdu hrát. Takže, Popradské pleso. Teď si ukážu, jak to umím. Takže začínáme. Popradské pleso. Pokračujeme přes Vyšné Hágy. Já doufám, že se tak píše. Další, co tady máme, je... Kdybych já věděl, jak se to jmenuje. Vememe to rychle. Tatranská Polianka. Pražičky ne. Nová Polianka. Něco určitě vynechám, ale to je jedno. Dál tam máme Sibír. To vůbec nevím, jak se píše. Možná se píše s tvrdým, ale to je jedno. Sibír. Potom tam máme nějaký smokovec, jaký tam je novej, dejme tomu nový smokovec. No a na Poprad to neznám moc, takže to je jedno. Až budeš, tak běž na Popradský pleso. Štrba je dobrá, jo, Štrba ještě, sice ta s Težkou nějak nesouvisí, jo, i když vlastně, jo, jezdí tam Zubačka. Štrba, já už jsem se skoro vyblbnul, Chomutov přejmenujeme na... co tam máme dál, jak se tam jmenuje? Nová Lesná, jo. Nová Lesná. Nová Lesná. Tak, tady máme ještě Velký Slavkov prostě, Slavkov, Velký, ne, Velký, Velký Slavkov. Jinak právě nám přijel první Šuka von Dostbuzan. Wow. A Hudenku přejmenujeme na Poprad pomlčka Tatry. A máme to Poprad pomlčka Tatry. Takže tady máme prosím nás krásnou vlnu Tešky. Máme tady takový problém trochu. Jakej? Že nám tady jedou dva vlaky proti sobě. Nedají se zastavit? No já jsem zastavil, ale teď je pouzlá hra jaksi. Aha, no nic, takže já bych řekl, že... Aha. Co? Tak už se srazili. No to si děláš srandu, jak jsi to udělal. Já nic. Ježíš, ty si. Jak se mohli sami od sebe srazit? Já jsem tady přidával další kolej do stanice. Chrázu Plzně, pod lesom to tam máme už, myslím. Nová Lesná pod lesom to už tam je. Sama bez psů, no, to tam musí jít Bechyně. Bechyni tohle. Hradov pod Řípem, sama bez psů. Sama bez psů jsou prosím vás Černošice, kdo by nevěděl. Hova, jdeme na vtip, ježiš, to už je 25, my už fakt budeme muset končit, nebudeme to tak hrozně natahovat. Sama bez psů. Tak a pohledem na sama bez psů, ne? Aha. No nejsou...
Já myslím, že končíme. Já myslím, že to bude nejlepší ukončit. Ha, jasně. Jo, hasič fighter píše. Jo, no. Že tady má práci. A to v tuhle dobu vy ještě nevíte, co se stane o půl minuty později. Protože je to se zpožděním. Já myslím, že tady pošlem ještě... Aha, no tak. Prd. Ještě Krakena tady se šrotujem. Jo, já myslím, že už to vážně stačilo. Už jsme to prostě přehnali, už jsme unavení a to tak víte, unavený dispečer. To nevěstí nic dobrýho. Je, tady je dobrý autobus Kloubák. Ten je hustý. Ten je parádní. Co, napíše nám někdo nějaký vtipy, nebo končíme bez vtipu? No konečně. Dva lvy si povídají. Byl to dobrý lékař. To je škoda, že jsme si z něj nenechali něco na zítra. Jezerní Prachanov, ježišmarja. No dobře to dopadlo, no. A co vtipy? Nemáte náhodou vyučování na blbosti, nemáme čas. To ne, nikdo si nezaslouží chcípnout, to nebudeme číst. Píšu nepravdivý vtip. Já umím vyprávět vtipy. Ha, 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 to jsme se zasmáli. Honza si hraje, prosím vás, a takhle to vypadá. No, dobře. Já myslím, že kromě té... Já si myslím, že už to vážně ukončíme. Já vám řeknu vtip. Mám rád 451, dobrý, no. Další už nebude, co je tady moc daleko, ty vlaky. Další už nemůžem šrotovat. Vláčkaři, smím s vámi jet někdy šotit, vše potřebné mám. Jste jen vendný šukafon. A jasně, Giovanni, mohl bys jet s náma někam šotit, někdy pojedeme i do Brna klidně. S moderátorem si velmi rádi zašotíme. No, šukafon to taky nepřišel, srazil se s Krakenem. Holčička se ptá tatínka, tatí, znáš ten vtip, jak blbec řekne ne? Tatínek, ne. Paní, nebojte se, že vám ty děti z pískoviště utečou? Neutečou, mimo pískoviště není wifi signál. Ježiš, to je dobrý. On za to ukazí. Allahu akbar. Honzo, musím uznat, že na 11. září to bylo dost drsný zakončení, až sadistický. Na to, co je dneska za den, tak teda... A se mnou jasně se všema můžeme někdy šodit. Pokud přijedete, napíšeme klidně někam na naše stránky, v ten a ten den jedeme šodit tam, budeme tam v tolik a klidně přijeďte, kdo chce. Honzo? Nebyl jsi 11.9.2001 v New Yorku? Ne, to jsem ještě nebyl na světě, hele. To Honzovi ještě pár dní chybělo do té doby, aby se narodil. Přijde kostra do řeznictví a řezník se jí ptá. Co si přejete? Ale jen se dívám, co se nosí. To už tady bylo minulej stream, hele. To je tady často takovýhle vtipy. No, nic, ne, fakt už to nebudeme protahovat, to už je furt dokola. Kdo chce, tak si může uložit mapu. Jo, ještě počkáme z těch, co hrajou. No a já myslím, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Pokud se vám dnešní livestream líbil, nezapomeňte mu hodit palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, ptejte se do komentářů, a to mluvím hlavně k těm, co se dívají se záznamu, či co jsou tady živě, tak se furt na něco píšou, ptají. A my už to nebudeme dále rozebírat, takže ještě chceš něco dodat? Já myslím, že už se můžeme rozloučit. Takže se uvidíme u nějakého dalšího videa, rád jsem si s váma zahrál. Ano, my jsme si se všema tady, co tady byli, jsme si rádi zahráli, děkujeme Giovannimu, děkujeme Pleximu, děkujeme, kdo to tady byl, Johnimu, a děkujeme taky Matějovi, byli jste super, no a uvidíme se někdy příště, čau. Ahoj.